Jo, čau, toto je Mekrut, já vás zdravím u dalšího videa. A je to opět zase z Matějské pouti. Je tu se mnou sestra. A tentokrát tu budeme nějak asi do 4. Takže si to užijem. Teď je nějaký 12 ráno. No, 11:30. Ale pojedeme, to je jedna. Teď zaplatíme vstup a jdeme na atrakce. Takže se uvidíme na nějaké té atrakce. Jo, takže atrakce Jungle. Jdeme na to. A jedeme. Budu natáčet jízdu. Tady mám takový dildo mezi nohama. Takový zapíň. Ne, po boku, ne, po boku, ne! Aha, to bylo zapíš. Oh! My God! Pět! To není pro malé děti. Ich bin deine Mutti. Ticho. A teď. Co jsi myslel? Já jsem to chtěl fakt nevědět. Já se držím, vole, jenom jednou do komory. Poslední, to ne poslední kolo, mám dojem. Jo. Tak to máš zlý, vole, protože když někde křiš, tak nepíči. Neřím. Já se bojím, vole. Ne, pozadu ne, pozadu ne. Ja, ich bin Kuba. No, ich bin Maya. Yeah. Ich spreche Deutsch. Thank you.
hodnocení 100%. Ty dáváš jaký hodnocení? Co? Jaký dáváš hodnocení? Jo, super. 100%? Jo, 100%. Jo, break jede, break jede. Tak jo, tak uvidíme se na další atrakci. Asi to možná i bude break. Jedem. Jo. Holky kusí, vždycky jdu se nahoru, jedeme. Je to tady tančící atrakce. Jedem. Je to tady na mateřské funky, Porque tú me tratas así. ¡Máximo!
Tak co, přidáme? Jo! Já vám to přidám, ale ruce bytě nahoru, je to tady. Je to tady na Matějské pouti, držíme se, jdeme na maximum tempo. Je to tady na Matějské pouti. Hodnocení atrakce 100%, doporučuju na nejvyšší, nevím, prostě vše, nejvíc doporučuju, nejvíc. Ty vole, to je bomba. Tak jo, jdem na další atrakci, takže uvidíme se na další atrakci. Takže atrakce Pirát. To bude lochto tak svině. Příjemný úplně. Ty vole. Tak teď to bylo. Teď to bylo na pět dětí. Atención. Jsem připravený žít svůj život a plno. Are you ready? Fuck. To lochtá jak svině, ale. No jo. Jo, no, na zahradě. Are you
Oho! Halda. Já si pamatuju, že jsi na to pál dříve, ty vole. Ale já taky. Ale ty vás těch Českých Budějovic, ty vole. Českých Budějovic, tam to rozvíjí jak svině. Jo. No jak to svině. To je orgán. Ale jo, je to jo, už jsem, už jsem. Atención! Na těch Českých Budějovicích, tak to je skoro 360 stupňů, ty vole. Skoro. To se dojde úplně flet, ty vole, že tady jste pič. To se ráma úplně. Ale úplně daleko. Tady jste vedle tebe. Tady jste bílý. To bílý, že to je úplně za tebou. To je úplně ale daleko. Ještě budeme s tím žena. Ještě no. Oh. To je síla docela. A. Už je konec. Hodnocení takových 50%. A trek celá vyce. Startovou užíme, jestli se držíme, hočám a je to tam jeden. To lokta jak svině! Ty vole! Tohle bude do intra, tohle bude do intra. Tohle dám jako intro. Věřice funguje, ajaj, na. Ale ne. Jo, nějak to dám, hele. Nějak to dám. Snad. Tak, ale jako, už jsem řekl, že už to dám, tak prostě musím. Asi se sice posedu a to dost těžce. Máme sedět. Pojďte se na mě, Superstar a jo, tak je to atrakce Superstar asi.
Já se asi instantně zepliju, vole. Tohle natáčet ale nebudu, já řeknu nikomu, ať to natáčí třeba. Tak jo, konec jízdy a na naší atrakci se uvidíme dál, takže ču. Atrakce Super Mouse. Jak se dotočí hlavně, to je halda. Držím. Teď. A teď. A teď. A teď dolů. Ještě víc! To lochtá vždycky lidi. A tačíme se! Pozadu ne, prosím. A teď se zasekne.
Tady trestáš se vždycky. Hodnocení 100% a uvidíme se opět na další atrakci. Takže lidi, já jdu na Ghost Rider tady s Majou, ale bohužel jdu tam poprvé a budem se natáčet. Sám se budu mít to dělat, abych si držel, takže možná potom budou nějaký videa z toho on ride, já nevím, ale teď to rozhodně nebude, já vám to natočím takhle. Takže já to natáčet nechci, takže ukážte si kameru do batohu a natočit to když tak potom někdy, jo? Takže zatím čus. Takže byli jsme na Ghost Rideru několikrát a byli jsme i na Hvězdici, jsou mašinu, ale to natáčet nechci, protože bych tam neutržil kameru. No. A teďka jdeme na atrakci Cyklon a pak Snowjet. A ještě jdeme Ghost Rider a Hvězdice, ale to až to natáčet nebudu. No. Jo, no. Právě. Teď to nejvíc hází. Jsi trošku tady. Ajaj. To bude ruchy tako svině. A to ještě věc. Tak jo, hodnocení 100%. Uvidíme se na Snowjetu potom.